Výborně. Dobře, Kajdo, dobré bylo. No a máme tady druhou branku dnešního zápasu. A hubu jsem taky nedržel. Jo! Je tam! Pojďme, Hoši! Trošku takový polovlastní. Vlastní, ne? Ale to teď mám před ním. Ale jako byl... Výborně! Ty vole! Ježiši! No! No! Jo! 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 Vítám! Martin Piča! Bravo! Pojď, dívej! Jo! No! Pojď! Ne, vole! Sami na pokutové kopy jsme zvítězili.